celých 16 let jsme čekali, než se český jezdec bude moci zúčastnit celého seriálu Speedway Grand Prix, tedy elitní soutěže na ploché dráze. Po Lukášovi Drimlovi z roku 2008 to pro letošek dokázal Honza Kvěch a právě on je mým hostem v Motokecech speciál. Honzo, ahoj. Ahoj. Ano tak, chlape, už jezdíš přeci mezi elitou, tak pořádně, jo? Celou větou. Dobře, tak ještě jednou, takže ahoj všem posluchačům Rock Rádia. O závodnících na motorkách se říká, že moc rozumu nepobrali, protože kdo by na to sedl, že jo? Ale v případě plochodrážníků by nebylo od věci říct i bez mozek, že jo? Možná jo, je to taková zajímavost, který se hodně lidí pozastavuje, protože naše plochodrážní speciály nemají vůbec brzdu, takže my brzdíme vyloženě jenom motorem, kompresí motoru, no a pro nás vlastně brzda je smyk. Já slyšel a dost často i viděl, že občas taky brzdíte pomocí, jak se říká, prken, tedy mantinelu. To se občas podaří, ale to nemáme úplně rádi, protože samozřejmě každý pád nebo cokoliv, tak je riziko zranění, což my nechceme, my se toho snažíme vyvarovat. Samozřejmě někdy přijde taková situace, kdy prostě holce spadne, ale dneska už je to vymyšlený tak krásně, bezpečně, že máme chrániče, máme nafukovací mantinely, takže není to jako to bejvávalo dřív. Pojďme úplně na začátek. Jak se k ploché dráze dostal Honza Kvěch? No, bylo to náhodou úplně. Kdyby mi někdo řekl, že budu dělat plochou dráhu, tak si to nedokážu ani představit. Vzniklo to náhodou, protože teďka já dělal jistý ve fabrice v Javě, v Týnci, s kamarádama, kde potom, když skončili, tak jeho kamarádi začali dělat šupy, 125 motorky, malý speciály na plochou dráhu. No a když se takhle vydali na nějakých různých potkáních vlastně z práce, z té Javy, tak ho trošku namluvili, aby jsem to s bráchou zkusil a já jsem u toho zůstal doteďka. Takže ty kromě toho, že jsi blázen, tak jsi i šupák. Já jsem začínal jako malý šupák, ano, na malý motorce 125. Začínal jsem úplně na malinký dráze, nebylo to na těchto velkých dráhách, co jezdíme teďka na 500. Jsou to malý dráhy, malý motorky, aby jsme se naučili ovládat smyk a postupem času potom, když u toho chce ten klub zůstat závodník, tak se přechází na 250, 500 a na normální klasický dráhy, na kterých jezdíme teďkon. Teď je ti 22, nejsi zrovna stařec, spíš mladěs, přesto máš za sebou špičku. Výsledky, druhé místo na Zlaté přilbě před dvěma lety a teď i sen každého jezdce, účast v celém ročníku Speedway Grand Prix. Tak abych začal od toho druhého místa na Zlaté přilbě, tak to bylo pro mě něco neuvěřitelného. Vlastně ještě jsem byl i junior a povedlo se mě být druhej, takže to byla strašná radost. Samozřejmě k plochý dráze patří štěstí, takže i se štěstím Zlatá přilba je hodně o štěstí, tak se mi povedlo být druhej. No a do cyklu Speedway Grand Prix se mě loni povedlo dostat přes kvalifikace challenge, což není úplně nejjednodušší. Po 16 letech se tam dostal znova Čech, takže je to pro mě na jednu stranu velká radost, na druhou stranu je to pro mě taková i trošku starost a takový, že nechci zklamat fanoušky a chci, aby vlastně tam ten český zástupce zůstal díl v tom cyklu Speedway Grand Prix, takže se o to snažím. Jak ti tedy vyšel start do sezóny? Už jsi pevnou součástí Speedway Grand Prix a kdy klapne semifinále? Teďka na začátku sezóny se mi to trošičku nedařilo, nebo dařilo se mně, sbíral jsem tam ty body, hlavně zkušenosti v těch závodech, někdy jsem trošku vyhořel na zkušenostech, protože samozřejmě ty zkušení závodníci, kteří tam jsou díl, tak na těch dráhách mají na je to víc, takže prostě jsem někdy udělal nějakou chybičku. Trošku mě nedá spát to semifinále, do kterého se nemůžu, nebo za poslední dva závody jsem se nemohl dostat. Snažím se o to, vždycky mě chybí 2-3 bodíky, který vím, že by se tam nechali dovést, že buď jsem je ztratil já, že jsem udělal chybu, nebo jsme to netrefili vlastně nastavením té motorky, ale vím, že na to je, takže trénuju, pracuju na tom, zlepšuju se a doufám, že to prolomím co nejdřív. Teď trochu muziky a za malou chvíli opět pokračujeme.